A po 8 hodině vám přejeme krásné ráno. Opět se rozšířily řady ranního týmu Frekvence 1. Dámy a pánové, nebo možná stačí říct dámy a dámy, Vladimír Polívka, hezké ráno, ahoj. Dobré ráno. To bylo zlé. Ne, tak jako já jsem viděl, kolik nám chodilo těch dotazů a od koho. Že je pravda, že se často ptáme našich posluchačů, koho máme pozvat. A tvoje jméno padalo hodně, hodně často. No a kdyby si stipnul ten poměr těch žen a těch mužů, tak samozřejmě ano, ženy po tobě touží o něco víc. Ne, jenom ženy psali. To psali, ale to psali tobě, ne? No, co na to říct, tak díky bohu aspoň za ty ženy. Vladimír Polívka s námi na Frekvenci 1. Dáme rychlotest na start, pojďme, jen připomínáme, že tady s námi dnes vysílá herec Vladimír Polívka. Dnes je Světový den architektury. Ve kterém městě najdeme nejvyšší budovu Česka? Nejvyšší budova Česka. Můj brácha mě přesvědčuje o tom, že je v Brně, logicky. Někde kousek od Empaláce, já myslím, že to je teda Brno. Je to Brno. Takže a já jsem mu říkal, že to není možný, že je mnoho jiných vyšších budov, ale asi Brno teda. No. Je to Brno. No. Takže jo, takže tím se to potvrzuje. Brácha má pravdu. Co je Jírovec? Jírovec, to bude někde v přírodě. Bude to kousek nad zemí, koukat z mechu. Řekl jsi to hezky, to zaobalil, vy. Ale kouká to i trošku vejš nad zem. No, vejš nad zem, ale z mechu. Ale z mechu. Takže. Kaštan? Je to kaštan prostě. No, Máš pravdu. Nejoblíbenější polívka, Vládě, polívky? Tak nejoblíbenější polévka. Nejoblíbenější polívka je asi bolek, pak jsou hnedka za ním bráchové. A polévka gulášová. Nějaké jídlo, které by si opravdu nepozřel. Noky na másle a s mákem. Nám to cpali hodně na Cyrilometodějské církevní základní škole. Ač výborná škola, tak to se nedá dojíst. Vládě Polívka je s námi na Frekvenci 1. Vladimír Polívka za námi dnes přišel na návštěvu. Obrazovky jsou tě plné, takže je jasné, že máš hodně práce. Čemu se teď věnuješ nejvíc? No, teď to bude určitě natáčení seriálu Dobré zprávy, který jsme roztočili někdy před létem. Jinak hraju večery standardně, občas si něco odmoderuju, však to znáte. No, my to moc neznáme, nám to berou herci. Jo, vidíte? To mě nikdy nenapadlo. To je dobrý. No počkej, uhnout někam úplně mimo obor herce tě tedy neláká? Nějaký třeba psaní, nebo podcasty, nebo rádio, dejme tomu, muzika? No, teď nedávno jsem křtil knížku Barbory Nunes a přišel za mnou člověk z Albatrosu, jestli by mě taky, protože ona to napsala vlastně v nějakém krátkém úseku. No ve chvíli, kdy dotočím tohleto, tak mě to dost láká, no, napsat. Já jsem koukal na Instagramu, tam máš někde fotku u knihovny právě, tak jsem si to zvětšil, koukal jsem, co čteš za knihy, co tě baví. Fakt jste to zvětšil? Jo, já jsem na to koukal. No a co jste tam našel? Co by vás tak nejvíc šokovalo? Teda, no. Tady v čekárně máte velkou knížku o sexu. No. Tady, ale to tam nemám. To tam nemáte, v čekárně. To tam nemáš, ale máš tam takovou hezkou směsici celkem. Jako. Jsem spíš přemýšlel, jestli to všechno čteš. Ne, všechno ne, to jsou taky věci, kterým člověk přijde, když jde k knihkupectvím a rád nakupuju knížky a rád se jima zásobuju, protože mám pocit, že to se tak nějak nestratí, takže když občas koupím knížku, kterou tak jako si projdu, odložím, jo, není to přečtený úplně všechno, ale naprostá většina, jo. Vladimír Polívka je s námi dnes na Frekvenci 1. I dnes je nás na Frekvenci 1 o jednoho víc. Přátelé, herec Vládě Polívka je tu s námi. Přejeme vám všem hromadně hezké ráno. Čekali jsme, jestli budeš mít ty své bílé vlasy. Ne. Nemáš. Ne. Není to problém pro herce dělat s vlasama nějaký taký kreace? Je to problém. Překvapilo mě, i kolik kolegů to řešilo. Jako to, že to, samozřejmě se to někde vyfotí a pak to někdo vyhodnotí. To je jedna věc. Ale kolik jako normálně zkušených herců začalo řešit, proč já mám teda ty bílé vlasy. A je to vlastně v tomhletom strašně srandovní, v něčem mě to přijde i úzkoprsí, teď jde opravdu jenom vlastně o vlasy. A ještě ke všemu jsem herec, no tak to zas taková. Já už se těším, až půjdu do Plešata, chci jít do Plešata. Vím. Já nechci, ale přichází to samo. Přijde to samo, jo. Ne, to já jenom, protože já si chci připomenout, protože to je ta sprcha, to víte, no skoro teda, jo, ale ta sprcha na tu holou hlavu, to je prostě super. Ale ta holá hlava není super úplně. Ale nebudem zabředávat. Příliš velká filozofie po ránu. No. Vladimír Polívka spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Za námi dnes na kafé dorazil Vladimír Polívka. Už jsme tady zmiňovali ty Davy Faninek. Měl jsi někdy jako problém
s Faninkou? Stalo se, že někdy nějaká zašla za hranu a bylo potřeba to řešit? Já vám fakt musím říct, pravda je taková, že já vůbec nevím proč, ale si myslí, že to je nějaký problém lidi, ale já opravdu žádný problém nemám. Ani to nejsou žádné davy a ani mě nikdo nepronásleduje a ani to není nějak nepříjemný, že mě sem tam někdo pozná. Jako... Já mám svý fanpage, Toma, děkuju holkám tímhletím. To jsou holky, které objíždí naše představení s Honzou Nedbalem. To jsme jich taková oblíbená dvojka, takže tak těm děkuju, protože to jsou skalní faninky, ale jinak žádný davy nejsou. Já na to čekám, já nevím, prostě si přeje tady na frekvenci hodně žen si přeje mě, tak ať tak jsou jo. Z toho davy teda. Ať se přihlásí. No, my tady máme samozřejmě hromadu různých dotazů od našich posluchaček. Jeden mě chytil za oko. Jak se prý jmenoval pejsek v Poldovi a jestli bude i v dalších dílech? Ježiš, já mám teď trošku v oknu, no už je to přece jenom rok zpátky. Ale bylo to něco jako Čiči nebo Ňuňu nebo Čuču. Něco takhle velmi ve zkratce, ale ten pes byl strašně chytrý. To byla mistryně agility, to byla Fenečka. A byla úplně perfektní. Po 6 bodech v té místnosti ona šla po pořadě opravdu strašně chytrý, jako chytrý pejsek. Ale jak se jmenovala? Omlouvám se. Ty jsi byl aktivní sportovec, jezdil jsi závodně na prkně. Tak by mě zajímalo, který ten život je náročnější. Jestli život aktivního profesionálního sportovce, anebo život profesionálního herce? No, tam je důležitý doplnit, že jsem byl puberťák. To, když jsem jezdil závodně a aktivně nejvíc. Takže tam bylo spousta jiných problémů, který mladý muž musí řešit tou dobou, ale je to jednoznačně člověk, jako teď je to vlastně těžší pracovně, jako cílem, ten cíl se vlastně pořád hledá. Jako jak jsem řekl, no, teď to je takový, že jsem mašinka, takže ten cíl je jasný, ale když se začne hledat, tak je to o něco těžší, než jezdit na snowboardu, to je pravda. Říká Vladimír Polívka, je tu společně s námi na Frekvenci 1. Herec Vladimír Polívka s námi dnes vysílá. Tak co teďka před tebou, na co se nejvíc těšíš, čemu se nejvíc věnuješ? No, já se teď nejvíc věnuju pravděpodobně konci října, který mě odkáže zpátky na Moravu na 5 dní, na baráček, tak už přemýšlím, co tam vytvořím. Už vyděláno je, takže teďka budu jenom přemýšlet, co udělám já a co udělá profesionál, čeho jsem schopnej a čeho ne. Jako takhle, že ty si třeba vymaluješ a profesionál udělá vodu. Třeba. No a na co se nejvíc těšíš? No třeba se teď těším na premiéru filmu Vánoční příběh, který jsme sice natáčeli už delší dobu zpátky, ale na kvalitě to snad neubere, i když to už bude trochu retro, ale na ten film se těším a to bude brzy do kin, tak snad se přijde podívat dost lidí, abychom věděli, jestli to je dobrý nebo špatný. No tak načasování dobrý, takhle relativně před Vánoci. V pátek u nás byl na návštěvě houslista Pavel Šporcl a nechal tady pro tebe dost zajímavou otázku. Takže já bych se rád vládě zeptal, jestli si je vědom toho, že svým způsobem přes tatínka je příbuznej se mnou, respektive prostě s mojí manželkou Bárou, jestli vůbec o tom třeba někdy s tátou mluvili. A přes Báru Kodetovou. No tak to jo, tak tam už bych to tušil. Já totiž pana Šporcela znám jenom z televize, vlastně víceméně, nebo že ho znám jeho hudbu, ale jeho ne. Ale jestli je tam na Kodeta napojení, tak už tuším, odkud vítrvané, no. Ne, ale prosím vás, abychom nezmátli posluchače, jo. Nejsem Kodet. Nejsem Kodet. Já myslím, že by se autor přihlásil, autor tohoto díla. Váďo, moc díky, jestli jsi na nás udělal čas, ať se daří. Děkuju. Frekvence 1.